Přeju vám ten nejkrásnější možný začátek roku 2023 a aby celý ten rok pro vás byl naplněný zdravím, radostí, láskou, štěstím, hojností na všech úrovních a abyste v něm prožívali mnoho milých překvapení i splněných přání. A já už se nemůžu dočkat, protože jsem pro vás něco nachystala, ale ještě nejsou detaily ve hmotě. Takže vyhlížejte, brzy se dozvíte víc, je to můj dárek pro vás, který vám pomůže v prožitku a naladění se tím nejkrásnějším možným způsobem. A kdo už teď vyhlížíte, co byste mohli podniknout, tak v úterý 3.1. vysíláme spolu s Richardem novoroční přepis limbického otisku za speciální novoroční cenu. A v neděli 8.1. na Šatom Celi pořádám pro úzký kruh žen skupinu Láska, hojnost, poslání, která je tentokrát věnovaná také vizi pro rok 2023. Budu se těšit na viděnou.